Tak lidi, jdeme pokračovat dále, jsme skončili tady, no. Po tom našem menším trapasu, že jo, vy naposled. Tak jo, jdeme na to znova, no, bohužel. Ach, to je level. Ty krás. Já musím být zase, no. Já vím, že já to rádím trošku moc. Au. Ty vole, kostlivec, pojď. Taký oči, ne, pe, mega. Musný on měl. Pan Chandren, musný. Au. Já se ne. Pak mi dají to, pak. To je snáši tady nebyli. Fajn, se usmažte, nebo dají těm klubatem všechny, vole. No, to bylo, pak tam ty nutný. Oni jeli po klubaně. Ale ty kotekci, že jo. Kráso, to se nedá. To je kráso, no, co to je, co to je? Cože je, what? Ty debile mě serou. To je problém. Kosti si taky. Usmaž se, bude. A jízdli jeden, ale. Je mi pokoj, jaký. Ne, pokoj, já. A ten kretén, sere. To jsou vaše duše. Okamžitě. Tam je nebo co, no, nevím, nevím, kde jsou. Já teďka nevidím. O, perele, jsou rychlí. Archanti. To je hrozný. Furt budou na mě útočit. Jo, prdele, jo. Haha. A jít znám, chtěl sebou. Duše, duše, ne? Do hajzlu, duše, prdele, no. Tady jsou duše. A moc ne. Tohle. No konečně. To on taky ale. Já mám jeho stroj, ne? O, tady je zdraví pěkný. Tak, jdeme lidi dále, nějak minule. Tady skočili do té lávy, nebo co to je. Ještě jenom náboje. A jdeme na to. Moment, ještě. Dobře, nechám, ne? Ohlalalalalalala. Peníze se tady nech pát. Chápu, co bude chápu, jestli peníze jsou, ale... Tak to nechci, nerozumím. Ojenčišmarja.
Tak se vybrali hlavně, teďka. Vole. Kolik jí strašně. Jo, ještě něco, kámo. Ježišmarja. To je co to za magura velkýho. No. Ještě, no jo. Tak, pojďte. No jo, tak to bude rychlý. Jste. O, dobrý. Hop. Jeden parchant, tady po mně, tady. Parchant je jeden, já ti dám poměstí, tady, tady. Už jo. Tak, pokračujeme dále. Nevím, co je náboje. Ježišmarja. No, no, no. Tam to tu sekla, co se odevzala, nějaká prémie, nevím, co to je. To je ruší. Tady toho je pro mě. Děkuji moc, no. Děkuji. Pojď další. Ole, to nepůsobí ani nebo co. Aha. Aj zlé, pojď. Aha. Aha, oj, byli. To je lepší takhle. Aha, kaflexi zase. Auli, jdi do prdele. Oši, má toto marný. Ježišmarja, pánové. Já jsem tady, no. Pěkný. Ježiš. Mě tě pokračujou, oši. Ty vole. Jsem se nepočítal. Bom. Hova. Tak ne. No jak chcete. Parchan to je nustej, vole. Tak ti dám. Někdo tady někde nahoře? Jo. Jo, až prdel, ne? Skáče, ne? Chápete to, lidi. Fajn, já budu s tebou, no. Pojď. Hop. Kámo. Jdi takhle, hop. Chápeš? Hop.
Ach jo, ještě, já se to baví. Tak, máte to za sebou, ne? A ještě o něco vám udělám tady na pos. Chvíli. OK, další kolo. Já už to nemám doprk, ale... Vždycky mi to nejde, no. Hej. Ne, jak chcete, takhle to budete dít. Asi jo. Pojďte. Ty vole, super všude. Jaké ty špedlej, ne? Haha, to je bodec. Ach, to má dlouho ještě. O, do prdele, oni si tady dovolně. Tak cípně ne, nějak už. No konečně, já jít ten usný. Ty jo, za mnou. Jen se už smažte! Teď máte už soši. Musní. No, dáme. Ne, po skladech někam nahoru. Vlastně. Pozlaví oči. Musí to polepšit nějak. Au. Vole. Šílenci ty má, to jsou. Fuck. Ne. Taky to nemá, nic já se trefím. What?
No ano, no tak, ježíš. Ty vole. Ach jo, co ty může tady? No. I'll say it, man. Zase kolečko. A zpátky zase, nevím. Tak chcete no, takhle. Tak ty mi dávaj zabrat, koukám, tady v tom levelu. Podost teda. Ježiš. Já se opačně nepoběžím nebo co, kdo? No jo. No konečně, konec. A kvít tam, a kvít jako, no, no, to je otázka, že jo, no lidi, no. Skočí těžko, že jo. Já vím, že to je dole. Nemusí nebyt konec, ne, někde něčeho. Skočím a chcípnu, no to nejde. Toho by nešlo, tohleto. No tak jako... Vychodíme kde byla. A nic. Ty vole, tak co? Kudy? Nechápu. Aha, že by tudy? Víš jo. Jo. Děláš pořád, ne? Ty parchante, to mi to vzal. No, pohoda, fakt, pohoda, no. Tu je magor. Au, kameny, jo. Ej, chujové. Pomoc, do vajzlu. Jenom zabít nebo co? Kretení. Ten si vole už hajzle jeden nusnej. Hajzle je... Bonus nějaký. Chyb ti! No a konečně, ojojoj, čak na gitaratu! Aha. Pohoda.
20 minut, tak to je dobrý. Rotové karty, tady. Jo. Ne. Tak jdeme dál lidi, jdeme dál, ježišmarja. Tady je bahadní muž. To si pamatuju moc dobře. No jo, a kokoti. Nějaký děti tady jsou. Má to hladí hlavu, no, jsou vole s nima. Mahní, příštěra. To byla ani příštěra tady. A má tady děti. Jdi do prdele, jo. Pěte všichni, jo, dětičky. Mece. Oho, děti to tady. Už jo. O, jasně. Ne, chtěl bejt. Krása. Ne, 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 ne. Jo, že tady tam hlavu nemá. Au. Ne, ještě pokračujou děti. Nedaj si pokoj tady. Co tady je? Cože, jak jsem okolo tam dostat. To je vtipné. Au. Je taková. Mám 200! Chápe toto? Tak to zapotřeboval určitě. Ha. Ne, vole, do hajzlu. Nejde přeskočit. Kravina. Taková míra, nevím. Sem? Už já nic mě nevidím. Sakra, 159, já mám no. Ne, už mi nebere. Ne, to není mašina. Já vím kam mám jít, dáme do té budovy, aaa. Jo, jdeme do sa... Ježišmarja, vole. Kde by nějaký hnusný? Aj! Jaký chapadlo tady. Ty vole, jsou tady. To už jsou tady. No do prdele. To si kvůli jiným spát. Au. Pojďte děti. Už se vás těším, jo. Že je ještě náboje, ne? Můj nějaký, určitě. Nic tu není. Ojíbry. Tady je. Takový syračinec, nebo co? No jasně. Děti tady straší sami sebe.
Tak tady prolítneme trošku, ne? Ježišmarja, duch. Jdi do hojzlu. Někam strašit, jo. No, co teď? Co teď? Co teď? Jdi by nahoru? Jo. Ale si to, jelej, pojď. Ty vole, jemu to úplně hlava a pak to si tady běží, jak to, co to je. No, to je funguje, to. Taký je sprtaný, nebo to skoro. Po, co tu děláš? Aha. To je ten chuj zase. Pěti, pojďte, pojďte. Ježišmarja. Já jsem spadl mezi vás. Oši, ty jsi ještě host, tyhle, ty krávo. Teď? Koprlo, to je média. Já chci médiu, já chci médiu. On to nejde. Taky Pinocchio je, ty vole. Pinocchio je tady. Ježišmarja, to stojí hlava. Chybí tomu hlava, nejhorší to může být. Fakt. A tohle je konce pytli, no tak to je v prdeli už, to je v prdeli. To ani nevím, co ani je, že to pytli. Chovaný. A tady jsou, tady si jde. Ti učej. To bylo. To mělo být jako, nepochopil. Kreteni. Malý. Bejt. Ty vole. Jak chcete. Raso. To jsou makasy děti. To úplně byl zblblý tady, nevím. Jdem dál, jdem dál. Ale jako si věc. Jít někam, jo. Učil svoje na něk. Ale pytle tady. Jež to je pytlu tady, to je pytlu. To je bejchlejší, si myslím. Je. Někdo tady, nebo je, co bude? Ne, nevypadá to. Vlastně jinam, zpátky zase musíme lidi. To je v háji tady. Oj! Co musel teďka? Nebyl čas. Ej, bouchejte, bouchejte. To je lepší. No, to ne, to potřebuju na toho velkýho nějakýho hajzla. No, zase tady ty. Zvob tady pát. Ale cítí, ale co to je, ale. Ježišmarja. Do prdele. Kretene. Au. Stejně, tady napalit.
Kretene. To zabít nebo co, debil? Jež, pita tady asi. Ty bude sypně, ne? Au. Krása. Nezabíj, pane bože. Jež, pita tady zase. Ej, to se nedá lidi, to je masakr, tyhle tam bláznice je tady. Vlastně. Usmazím ty kreténe, pustej. Vole. Mě sereš. Ne, on myslel na mě. Tak se zasek, co? Aj, zle. Ne, budete je zabít. To magor. Dobrý, jenom to zase k tamhle, v té pohodě. No, co zase, jak to je v pohodě. Haha, tak rezerv. To bylo to byli byli, zase klej. Nezvítá byla, buď to masakle, jo, nech mě bejt. Ty vole. Hm, ty tam zvy. Děkuji, já jde se dost. Ježiš, ona ještě hozí kráva. Prostě mě nezvítám vás. A potom si všim, co tady, kdo tady je. Jen praskajte všichni. To je lepší na vás. Je nepita nějaký nebo co? Mi to píše. Všechny, že níž mám zabít tam, ne? Já nemůžu ho zabít. Krténa. Nevím. No, asi to lidi nepůjde, no. Já to debra musím zabít nějak, ale čím? Jenom čím? Bože. To je asi problém, já se to blázním. Ani není. Já vím, že tady je ten debil. A, to zabít. No ale. Konečně si chcíp ty kreténe jeden. A asi všude, a máš to. Debil. Ku němu to tady stojí, vole, hra. Jo, na obě nemám nic, nemám nic. Úplně v prk tady. Skoro. Oj, má zbraň. Tak to jo, to se nechal líbit. To zase kdo? Jsem jako já nebo co? Asi jo. Chápu proč.
Chápu. Zapícháme do něj nějaký tady ty idly. A jasný, to bylo schválně. Ty vole. Tady se blází samý. No je, pojďte. Takhle, upalovat, tak jo. To se říkám líbit. Blázni, mrví. Je to marný. Mám tu úplně zbraň. Jste hnusný, máte držky, ale... Jo. Co tady se mám udělat? Jo. Kreténi, zavetý, všichni. Konec, máme tady tou kartu zase, chamtivost. A to je zajímavý, no. Ach, si to dáme, no. Kde je? Tady. Tak, to jde. To je zlato, aha. A prdele, jenom zlato to se. Wait, I can hardly walk. This may be the last moment we're together. I'm close to getting Catherine back. I can feel you it. You fool, you don't understand anything. To let you be with us, he has to kill you. But I'm already dead. This is all a lie. They used your infatuation from the beginning. Haven't you ever wondered why you circle between heaven and hell, not turning into a damned soul? You're not under this place's rules. In this accident, just... Oh yeah, už tady, bání příštěna lidi, je to tady. Finální boss? Určitě. Tyhle kapitoly myslím, ne. Nějakou úplně. Bubliny, já se volatuju, bubliny musím zabít všechny. Já pokud za bubinama. Fajn, mám si tohle vědět bubliny. Moc rychlý. Ne, on bude ubírá, pachantovi. Ola. To je moc prostě. Ubližuje, co? Hajzle. Vole. To se vůbec nedáme. Ten zkoster, jeden kratér. Marný. Tak ne. Jo, jsi zlej. Parchanta jede, nebo já tě bubeny, jo. To je starý chemo, hlavně. To je opravdu levu s tím.
Ale pomáhá to, to jo. Ty kousek, malej. To bude konec, konečně. Yes! Je to tam. Hajzle, chcipti. Pohodí příště ráno, prostě. Eve, where are you? Daniel. How could you forget? No, I didn't. Good, because you promised me 7,000 souls. Don't even think about breaking the contract. I do not tolerate deceivers. Yes. Aha. To by nějaká zvoní rychlejší. Já to se bude hodně hodit. To potřebuju. 3 minuty. Haha, tak to je dobrý. Protové karty, ne, kde seš? Jo. Mám. A to nefunguje, no. Tohle karty, 2000. Aha, jasný, no, už to chápu. Tak, jo lidi. Načteme si další kapitolu. To, že na pautě, jo, tak to bude bazes lidi příště, to bude hustý. To se povezeme tady, všude možná budeme jezdit. Bude to jízda. Tak jo, pokud se vám líbilo, napište komentář, dejte like, dejte odběr a uvidíme se příště. Tak zatím čus!